náš klub nejstarší na světě, Harley Davidson klub Praha, je velmi potěšen vaší návštěvou v České republice a v Praze. Doufáme, že se vám tady líbí u nás. This is for you from Harley Davidson Club Praha. Let me now invite here Marek Štencl, who is the director of content of the entire 115th celebration of Harley. He's made enormous work, and this talk show, guys, especially to you from Harley Davidson Club Prague, this is his present to your 90th birthday. So happy birthday, Harley Davidson Club Prague. So history is amazing related to our 115 years. I mentioned earlier that it's 115 years of enthusiasts, memories, incredible stories, and there is an incredible story from Prague. Celá historie Harley-Davidson je historií příběhů. 115 let nejrůznějších kapitol, událostí, zážitků a prožitků. A jeden z těch prožitků, ze kterých je Harley Davidson Motor Company také složena, pochází z Prahy. So, it's your birthday, 90 years, 1928 is when the Club Praha started. And so we've put a little certificate together that commemorates Club Praha being the oldest enthusiast club in the world. And we'd like to present this to you. Já myslím, že to nemusím ve skutečnosti překládat. Bill a Karen jako dárek k 90. narozeninám Harley klubu Praha předávají jejich oficiální certifikát stvrzující, že Harley Davidson klub Praha je tím nejstarším klubem entuziastů Harley Davidson na světě.